každý, kdo chce od pána pomazat ruce. And everybody who wants anointed his hands from the Lord. Tak ať dá takhle, ať dá. Stretch your hands towards the camera. Ano. Díky Ježíši, že to uvolňuješ. And thank you Jesus that you are relieving releasing it. To pour out your power. Hallelujah. I see angels. Vidím anděli. Jak pomazávají vaše ruce. How they anointing your hands. Everyone in the spirit. V duchu. Left hand. Levá ruka. Oh, more Lord. Víc, pane. Hallelujah. Oh. Right hand. Pravá ruka. Oh, for your glory. Pro tvoji slávu, pane. Thank you for the power in the right hand. Děkuji ti za moc v pravý ruce, pane. You're releasing your power into right hand. Uvolňuješ svoji moc do pravý ruky. Boží oheň. God's fire. And we receive, Lord. A my to přijímáme, pane. Thank you, Jesus. So move in faith. Tak se jděte ve víře. Lord is with you. Pán je s vámi. Pán jde s vámi. Lord is going with you. A bortí každou bariéru. And he breaks down all the walls, all the barriers. Každou zeď. Every wall. Jeho pomazání je s vámi. His anointing is with you. Tak kráčuj tam, kam tě vede Duch Svatý. So go whenever Holy Spirit leads you. Díky Ježíši. Thank you Jesus. Amen. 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 Díky, pane. Díky. Jestli jste někdo vnímal na rukou? Somebody felt something on his hands? Tak jenom zamávejte. Can you wave on me? Wow. Díky, díky. Potěšte. Thank you Jesus. Díky, díky. A tak mnozí cítili na rukou Boží moc. Many of you felt the God's glory on your hands. Takže Bůh vám pomazal ruce. So God was anointing your hands. A to je vždycky dobrá věc. And that's always a good thing. Amen. Amen. Vnímám se modlit za ty věci, které Bůh jakoby už rodí ve vás. I feel that I should pray for the things that God is already birthing in you. Jak kdyby pán říkal. Like the God is telling, saying. Nebraň mému dílu. Don't oppose of my work. Nech mě jednat ve tvém životě. Let me work in your life. Provedu tě vším. I will walk you through everything. Bude to lepší, než očekáváš. It will be better than you're expecting. Jsem s tebou, budu v tom s tebou. I am with you. A já jsem mocný Bůh. And I'm a powerful God. Pane Ježíši, tak se modlíme za to nové. So Jesus, Lord, we are praying for the new things. Za to nové, co děláš v našich životech. For the new things that you are doing in our lives. A někdy to bolí. And sometimes it hurts. Někdy to je nepříjemný. Sometimes it's not feeling good. Ale vidíme tu jitřenku, to světlo. But we can see the light. Na konci tunelu. On the end of the tunnel. Je to naděje a je to slovo. It's a hope, it's a word. Je to tvoje zaslíbení. It's your promise. Že nás tím provedeš. That you will bring us through. A budeme proměněni. And that we will be changed. Budeme posíleni. That you will make us stronger. Budeme víc na tvoji podobu. That we will look more like you. Díky, pane Ježíši. Ono se to týká často charakteru. Thank you Jesus. It's many times it's about our character. Charakter, naše srdce. About our heart. Modleme se, pane, stvoř mi čisté srdce. Let us pray. God, please create me new heart. Stvoř mi čisté srdce. Make me new heart, Lord.
On slyší tyhle modlitby. God hears prayers like a that. On jedná. And he's working in that. Pane Ježíši, díky, Pane, posvěť svůj lid. Očisti svůj lid. Sanctify your people, or cleanse your people, Lord. Proměň svůj lid. Change your people, Lord. To, co rodíš, Pane. The new things that you are giving birth to. To, co dáváš. Everything that you are giving to us. Pane, víc, víc, Lord, víc. More, more Jesus, more Lord, more. Haleluja, ať tomu, ať padne každá překážka. That all the walls, everything that is hinders you, let it fall down, Lord. Ať padnou všechny ty překážky tomu let novému. Let it fall down, make a place, make a room for the new things. A my očekáváme to nové. And we are expecting the new things. My očekáváme ovoce ducha. We expecting the fruit of the Holy Spirit. My očekáváme růst Božího království. We expecting your kingdom will grow. V našich životech. In our lives. V našich rodinách. In our families. V celých národech. In our nations. V Ježíšově jménu. Amen. In Jesus name, amen. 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 Díky Ježíši. Díky, díky, amen. Díky. Wow. Chvála tobě, Pane. Díky, že jsi tu s námi, nádherný. Thank you, Jesus, that you're with us. Díky, Pane Ježíši, ty jsi s náma teď jednej. You deal with our heart right now. You touch us right now. Mm-hmm. Haleluja, Pane, ty vedeš to shromáždění. You're the leader of this meeting, Lord. Mm-hmm. Díky, Ježíši. Haleluja, tak vnímám i kolena. Vnímám prostě kolena teď. I feel the knees, somebody. Sníz. A díky, Pane Ježíši, že tvoje moc jde na kolena. Thank tak you, koho se to týká, kdo cítí nějakou bolest v koleni? Touching with your power the knees. So whoever feels pain in the knee, lift your hand. Že tam jde Boží moc teď. I feel the God's power is touching your knee. Díky, Pane Ježíši, že uvolňuješ svoji moc. That you do kolen. Pouring your power in the knee. Díky Ježíši. Díky, Pane. Díky, Pane. Úplná obnova. Úplná obnova. V Ježíšově jménu. Total restoration in Jesus name. V mocné jménu Ježíš, Pane, já ti děkuju, že obměňuješ. Obměňuješ, Pane, že vytváříš ty vazy. In mighty name of Jesus, I thank you that you making the knee new. Díky, Pane. Ligaments. Ligaments, new ligaments in the knee. Yes, that you restore everything. Díky, Ježíši. Díky, Thank you, Jesus. Díky, Pane. Díky, Pane. Díky, Ježíši. Díky, králi. Díky. Thank you, Jesus. Oh. Thank you, King. Vidím oheň na tom koleni. Vidím oheň. I can see the fire on the knees. Díky, Pane, za posílení toho kolena. Thank you that you are strengthening the knees. A všechna bolest, že mizí. And that all pain is leaving the body right now. V mocné jménu Ježíš. In mighty name of Jesus. Amen. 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 Díky, Pane. Vidím Boží moc v mozku. Vidím. I can see God's power on the brain. Oh, že Boží moc proudí do mozku. That God's power is touching or is díky, released in the brain. Pours díky, in the brain. Díky Ježíši. Díky, Pane. Díky, Pane. Haleluja, ještě víc. Ještě víc. More Lord, more Jesus, more. Haleluja, Pane. More. Haleluja, nějakou rovnováha prostě v hlavě. I can see problem with the balance or some balance. Pokud někdo měl problémy s rovnováhou. If you have a problem with the balance. Pán to teď uzdravuje. Dík. God is healing it right now. V Ježíšově jménu. In Jesus name. Oh, Jesus. Díky, Pane. Díky, Ježíši. Thank you, Jesus. Za vyrovnání. Thank you, Jesus, for balance. Mocná jménu Ježíš. In mighty name of Jesus. Díky, Pane. Ano, vidím chůze, vidím obnovu chůze. Vidím obnovu chůze. I see new walk. New walk. Díky, Ježíši. Díky. Díky. Díky, že slovo Boží vchází, že moc Boží vchází. Vidím do srdce. Oh. Thank you. I see the God's power is walking in somebody's heart. Do srdce. In the heart. Fyzické srdce. Něco s fyzickým srdcem. Something with the heart.
And meč Božího slova je v tom srdci. And the sword of God's word is in that heart. A Bůh nesl vaše nemoci. God is was carrying your sicknesses. Už je odnesl na kříži. And he carried them away on the cross. A poslal své slovo. And he sent his word. Pro vaše uzdravení. For your healing. V Ježíšově jménu. In Jesus name. V Ježíšově jménu. In Jesus name. Díky, Pane, za obnovu, to byl tep, tlak, věci na srdce. Díky, Ježíši. Thank you for the blood pressure, for the heart. Díky. Haleluja, díky, Ježíši.